Abych mohla prolomit ticho, musela jsem se rozdělit na dvě osoby. Tento text bych chtěla věnovat té druhé osobě. Té, která je ve skutečnosti první. Té, která všechno musela prožít a neměla možnost o tom sama za sebe mluvit. Řekl, že takové věci se v divadle stávají. Říká se tomu pracovní úraz a musím to vydržet. Chceme to nevydržet tak, že už nevydržíme mlčet, že promluvíme. Mě tolik lidí, ty vole. Říká, Luizo, ty jsi hustá, to je tak dobře, že tady to děláš, to je prostě skvělý. A poplácí mě po rameni a jdou dál a neudělají kurva prostě vůbec nic. Chci prostě obejmout, ale když někdo objímá, tak mi z toho nepříjemně, protože si vzpomínám prostě na fyzické kontakty, které jsem zažila, které nebyly příjemné. Chci najít tu osobu udušenou podcasty a utopenou v novinových článcích. Chci ji najít, vzkřísit, opečovat a už nikdy ji neopomíjet.